Milí přátelé, VŠB Technická univerzita Ostrava spolu s Moravskoslezským inovačním centrem přichází s vizí pro transformaci Moravskoslezského kraje na chytrý a zelený region. Vize SMARAGD cílí na vytvoření konkurenceschopného inovačního ekosystému, který podnítí další rozvoj regionu. Vlajkovou lodí a klíčovým nástrojem pro naplnění této vize je projekt Refresh. Ten je zařazen mezi strategické projekty s ambicí využít financování z operačního programu Spravedlivá transformace. Refresh reaguje na zásadní problémy našeho regionu identifikované ve strategii rozvoje kraje a ve vizi 2030+ se třemi super prioritami podnikání, lidé a prostředí. Projekt se soustředí na vybudování jedinečné evropské infrastruktury pro výzkum a rychlý transfer technologií do praxe v oblastech udržitelné energetiky, digitalizace a automatizace průmyslové výroby, autonomní dopravy, environmentálních technologiích či chytrých materiálových technologií. Navíc tento ryze technický výzkum je doplněn hodnocením sociálně-ekonomických dopadů na společnost. Věříme, že kraj mohou transformovat jedině lidé. Proto jsme se na řešení projektu spojili dvě ostravské univerzity spolu s Moravskoslezským inovačním centrem. Navíc celý tento tým bude doplněno 50% nových, často zahraničních výzkumníků. Dohromady se tak soustředíme na vědu, výzkum a inovace, spolupráci s průmyslem a podporu podnikavosti. Projekt stojí na čtyřech vzájemně propojených živých laboratořích, ve kterých se budou potkávat a spolupracovat špičkoví vědci, firmy, studenti a zástupci veřejného sektoru. Všechny skupiny budou ovlivněny. Budou vyvíjeny a zaváděny nové technologie do firemního prostředí a budou vznikat firmy nové. Excelence ve vědě přiláká nové studenty do regionu a zapojí je do transformačního procesu a v neposlední řadě přispějeme také k revitalizaci postuhelné krajiny, k zabezpečení energetické soběstačnosti či k optimalizaci průmyslové výroby v regionu. Industry 4.0 and Automotive Lab je živá laboratoř pro integraci elementů pro zavádění digitalizace v průmyslové výrobě. A v rámci automotiv řešíme autonomní přepravu materiálů, osob a technologií pro e-mobilitu. Uvedu několik příkladů odborných zaměření. Je to například oblast aplikací umělé inteligence a strojové učení. Jsou to aplikace moderních komunikačních prostředků, například 5G sítí. Jsou to aplikace moderních senzorických systémů a zpracování jejich dat v budovách, ve výrobním provozu, v logistice. Ale také řešíme technologie pro aditivní výrobu. Hlavním cílem, nebo řekněme posláním Energy Lab, je zajištění nové strategie pro surovinovou nezávislost a energetickou soběstačnost společnosti od úrovně regionů přes úroveň České republiky až po úroveň členských zemí. To vše s využitím nízkouhlíkových technologií a samozřejmě včetně socioekonomického zhodnocení dopadu nízkouhlíkových technologií pro společnost. Veškeré aktivity v rámci Energy Labu jsou realizovány ve spolupráci s těmi top špičkovými pracovníky z tuzemských univerzit, z zahraničních univerzit a samozřejmě ve spolupráci s aplikační sférou, tedy partnery z průmyslu. Cílem materiálové environmentální laboratoře bude výzkum v oblasti materiálů, které dokáží nahradit stále docházející surovinové zdroje, jako jsou některé vzácné kovy, nebo energeticky nešetrné materiály. Hlavní aplikační oblastí, kam směřujeme nové technologie, bude čištění vod, životního prostředí, ale i výzkum v oblasti energetiky, stavebnictví, elektrotechniky nebo biomedicíny. Projekt Refresh vnímám jako naprosto zásadní a klíčový projekt k úspěšné transformaci regionu, Moravskoslezského regionu, postindustriálního regionu, a to nejenom na úrovni technologických proměn, technologických změn, jejich uvádění do praxe, ale i na úrovni společenské změny, společenské proměny. Ke změnám na úrovni technologií docházelo v minulosti, bude docházet v budoucnosti. Úloha Social Labu a jeho výzkumných pracovníků spočívá tak nejen v tom rozpoznat, k jakým změnám docházelo v souvislosti s technologickými transformacemi v minulosti, změnám na společenské úrovni, ale taktéž v predikci
možných dopadů technologických změn na současnou společnost. Naší rolí MSIC v celé společné vizi SMARAGD a konkrétně v projektu Refresh je pomáhat budovat ekosystém pro lepší spolupráci mezi podnikatelským světem a mezi vlastně světem akademického výzkumu a vysokoškolského vzdělávání. A budeme se zaměřovat na jak rozvoj podnikavosti, tak na to, aby transfer výsledků do praxe probíhal mnohem rychleji a taky ekonomicky, řekněme, efektivněji, byť každý z těch světů si pod tímto představuje trochu něco jiného. Základem spolupráce je společný jazyk, porozumění tomu, jak probíhá přenos výsledků výzkumu do praxe v mnoha oborech, v různých konstelacích těch spolupracujících subjektů, a naší rolí je tohle podporovat a zrychlovat. Naše strategie SMARAGD vychází z toho, že bychom chtěli region pomoct transformovat pomocí zelených technologií, pomocí vzdělávání studentů, a chceme prezentovat naši univerzitu jako motor transformace tohoto regionu, protože bez vzdělaných, technicky vzdělaných, chytrých lidí ta transformace nemůže proběhnout.